měl asi shodit větrovku a nechat si to termo. Uh-huh. Jsem spocený jak prase. Uh-huh. Jenom zjistí, kde to má být.
dáme to někdy jindy, jo? Já nevím, jak je to daleko. No, dost. Dost. Ne, dobré. No, tak to je špatné. Můžu se u vás otočit? Já to tady neudělám. Nahoru. A tu kapli. Jo, ty kapli. Ale to víme tady má, ale my jsme to vzdali. Já jsem, že to projedu. Jo, on to někde projede. Tak jsem tady zahl, no. Protáhnete se vedle toho traktoru, já budu s tím kompresorem a to už mám vrata. Dobře, děkuju, nezlobte se. Tady jakoby pod silnici. No, mě to... Dostanete se do dědiny jménem Hlásnice. No, a tam nahoru vyjedete kousek do takovým kopečku a tam je takový kravín. Bývá tam i kamion, tam ostává stále, má hladák. A jsou tam garáže takový, nahoře to tam, jaková rovinka tam je. A odtady to vemete dolů po takové asfaltce, podél... Napravo budete mít malý pole, nalevo malý pole a furt pojedete dolů. Tam pak se dává cesta doleva, taková úplně polní, tam je s traktorama. A vy se dostanete dolů a projedete za štej kapličce. Tak se ještě vyvrátíme. Když to zkusíte normálně na tu hlásnicu, tak vám se dostanete bez problémů. Ještě, ale mě bolí hrozně. Děkuju. Dobré, to projedu. Jo.